Takže se zbuz, dámy a pánové, vítám vás u posledního dílu z této hry. Protože je tato hra zadarmo a my už se z toho moc natase z této hry, takže zkusím jistě rychle zandat tu poslední mapu té kapitoly a pak už budu asi další video se kde budou. Takže tady toto. We've trouble in Elmgard. Our old acquaintance Burble Spewdeer just started to summon a plague mist large enough to cloak the whole town. Good for the Northlanders, bad for the rest of us. There's a guildsman's lift that'll get you close to where he's playing silly buggers. Change the weather foreshow by ending that thieving lard gut by any means necessary. Tak jdeme to tu vyrubat, vyrubat to jdeme. Jak jsme sem prostě pisy jako tu pozdání akci hudbická, tak poté vyzmu, když se chvíli způsob zapiju. Poté! My jsme banda nasaných soudů. Umřete okamžitě, okamžitě si pete. Double kill, jiným sípkem. Hezky jako, kosíme na dálku. Hupity, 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 hupity. Ty kokot. Ti jebe. Pium. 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 O, z kamení. Už zase jdou nastívit. A jestli chytit tu husku z heby. Těch pánů jde tu skvůl víc, než by se chtěl jako. Ty pojďte pánové. Sekity sek. Sekáme, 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 sekáme. Kusy blbej quiz. Sekáme kusy quiz v novém seriálu. Sekáme kusy quiz v Vudském a Kokousem. Už busy v novém seriálu. Sekáme. Nebo také zasekaní tepousy. To se mi vůbec nejíbí ty zvuky. A seky. A z hlavy ty zvuky. Je tu seky, vyhubeme ty kokot po... Ty kokot pojebany, lupat, lupat. Lupat, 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 nezastavat se lupat. Lupat tady jaký skubený zelený lupikasí oheň teda co? Já jsem se vám už zkásil, jsou bez rozumět. Už nám munici kurva. Hoj, aby se to vstala, ale ty mi to se zdůvodí, to vlastně nevidíte u zeď. On je mi zelený, ale. Tam. Poslal by se munici, je to akutě jako. To se na posici, jinak moc se to upám. Moment si skurva nesypej. Se chytat za fotku si tu jistě udělám. Když si tu udělám se, když si jak si pojeme. Se jim mám už hodně potesek. Tam. Au! Au, takhle se povadám, je? Sipy ty beba kryso. Napusí na krysa už zdech a konc je. Už zmizá i ta skuvena neviditelná zeď zeleným ohněm, no z kamenů, kreosovým sutoku. Nechci se si vůbec.
Sorry. Oh. Ecco. Tengo sto kurva hot. Tak. Tady máme ty vole hezkou uvítací bandu jako. Hezký uvítas, uvítací výbou tu já nasekala. Hezký ujíte si výbor, s tím jsme ho vyvazili hezky. A jako lehké to je bylo. Takový ujíte si výbor jako. Skýtový debil. Skýtový kokot. Ty ksipu. Vypí. Sip. Co si jen otevří, jestli se vzít to budeme muset vybájit, nebo je to jo. Tak to musím vzít dál sesit. Tak jdeme. Jdeme Davos, Davos, Davos. Tape jako. Tak tapí. Fuck, tapí jako. To vůbec sem. Numbers sell the best skill. Let's prevent. Mm-hmm. To je ruk jako by se mě dopustilo moc. Máme tu pokasování Ratatouille dívá. Tentokrát ale Ratatouille se nakouval na miliardu zmutovaných kliz a musíme zabít se chytit jeho na mutované klony. Taky budeme se stovat zase do jiné reality. Si vývoj tohoto filmu byl si chytit světý mimochodem. Tady MOCPMO. Jdeme. Tak. Teď jdeme do os. Bom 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 bom. Bom bom teď já bum. Bombička. Jdeme dál, tady je jaký krysák blbý. Episos. Episos. Pojebaný kokot. Já se tomu botovi jedím, co to je tohle kurva. Co ti muda, kámo? To co, co tu ten chaos urobil? Ten skubený Kelos ulobil, já to si věděl, jako je o tohle. To se ten Kelos ulobil, ty vole. Beba muska, úplně na hobo muska. Jum. Episos. Episos. Se zkusím to, nejspíš ne. Já nevím, zkusíme to. A jo.
Suki, Boki et Buki. To spasám vzduch, kurva. A fuck to, Piki Buki. Nebudeme vyhazovat, já jsem pustit debila. A vůbec mi jako nevyjde se kusá vypást toho obloso. Ty seky jsou teďka můj teď za to, co jsem teď skůvil. Skonečně se. Ty jste ty sesty jsou jako podívej, jakou mám mít. Tady mám děko. Co to je? Jsem úplně světání, ne? Ne? Kdy? Já jsem klipl totální kalibu, já jsem myslel, že tu je nějaká sepa ulická, ale za to je sesta, kurva. Nasad. Musím to zvládnout sám. Musím to zvládnout sám. Musím to zvládnout sám. Je tady jen skůvená. Já si myslím, že do té vody nemůžu. Já nemyslím, že jít do té vody. Jako. Já si myslím, že se do té vody pavit nemůžu. Po tebe sas asi. A on z... To jak... Jak je jako mě chytil? Prostě Suzy jako nebo to, co kurva to bylo?